rozjebal tam, že jsme byli, že kůžka, kdyby to popskalo, tak no, no. Stane vám do piče, no. Počkej, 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 jeden. Já bych to šel reklamovat. No, počkej, jeden, ne? Ne, přišel větr, vole. Počkej, jedeš se jednu, pak tam jedeš se jednu, vole, jedeš dolů, jedu s tebou, jedu dneska to reklamovat. Jeden? Vám nešli hodin, vole. Že to nevzal zadbín, vole. Fuku. No, no. Co to přešlo dělat? Jo, počkej. Přišel jenom takový.